Ty budú asi hore niekde. A, what? Počkaj, počkaj, počkaj. Tak dobrý, no. Tak ako sa mu to povedlo trochu. Takže nazdar ľudia, moje meno je Tomty a vítam vás pravdepodobne pri prvej časti z novej série, kde budeme hrať Wingmanov. A dneska to bude veľmi špeciálne, pretože tu budem mať po prvýkrát pravdepodobne hostia. A tým hosťom bude Rasmus, predpokladám, že možno väčšina z vás ho bude poznať točiť CSGO, dosť podobné videá tým mojim. Čiže pokiaľ ešte nepoznáš, tak jeho channel máš v deskripcii, môžeš ho kľudne pozrieť, po prípade mu dať nejaký ten odber alebo podporiť. No a dneska práve s týmto typkom Rasmusom budeme hrať ten mod Wingman, čo sú vlastne 2v2. Takže dúfam, že sa vám toto video bude páčiť a môžeme ísť na to. User joined your channel. Čus, čus. Nazdar. Tak čo, prostrelaný si? Dalo by sa říct, že jo, asi. Nemáš ešte rank, ne? Nemám, no. Ešte nemám rank, to jo. Ja som včera hral s kamošom, dalo mi síce rank up na DMG, ale že by som hral nejak extra dobre, sa to akože povedať nemôžem. Hele, kámo, řeknu ti to takhle, jo. Včera som hral CS-ko asi po 2 měsících, takže nebudu nejak extra střílet hlavy, jo. Bude to v pohode, ale nebudu nejak extra akože dobrej. To je v pohode. Ja to tiež tak inak mám, že ja si dám tak matchmaking, vieš, raz za mesiac, aby sa mi dostal unranked. No jasný, ja som ten na ranka ale dostal, to je hovno. Aké chceš oné mapy? Či to je jedno? Je mi to asi jedno, kromě Inferna. Sice Inferno umím hodně dobře, ale včera jsem tam hrál a já mám úplně divnej komp. A z ničeho nic mi to spadlo na 5 FPS, takže to by asi nebylo dobrý. To se ti musel dobré hrát potom, no. No skvělý, měl jsem 9 kilů, ale. Inferno tam teda nedám a nedám tam ani trend, protože to je také na hovno. OK, OK. Ostatné tam nechám teda. Jo. No nič, tipci sa už popripájali od nich. Mne to chvíľku trvá. To je pohode. A ty máš čo za kom? Máš tak problém? 7, skoro už 8 let starý počítač, že to úplne na nic. Musím kúpiť novej práve teď čím. Teď mám 600 eur ve skinech, tak budu nieco kupovať. A ideš kúpiť čisto nový, nejdeš si upgradenúť, hej? Či to už by sa asi ani nedalo, čo? No, ja chci celkově novej kompy na streamovanie, ja chci Shadowplay, jeho. Ja hey, vlastne na hovno sa natáči s tady tým videa, pretože musím natáčiť to ve 30 FPS-kách, takže musím pomalu sa hýbať všechno toto, hey, hey, na niekolikrát. Vidíš, to nejak dáme, počkaj, ty tipci ukáž. Banana King. Slovák proste, chápeš? Kudy pôjdem, jdem dovnitř, jdem dovnitř. Okej, okej, okej. Rašnem je na sílu. No dobre, no, poď. No super, tenhle žebřík fakt miluju. Sú venku, sú venku. Okay, tamhle jeden v tom tunelu, nalebo od tebe. Hej, hej. Na doma je trochu. No, tak hej. Dostal hlavu přes bednu, jeden je tady v tom. Ja som ti kryl telem a tady je zatím. Okej. Okay. Viem prečo som swapol Glocka za Glocka, ale tak okej. Okay. Fú. That's nice. Take me. To by mohlo ísť. Hej, ja som tam umřel, páči, ja som ti kryl, aby si to plentnul. Hej, hej, však som videl, no. Ja som si myslel, že on ma tam nebude vidieť, ale mal tam takú škáričku, typek. Si kúpime, kúpime nejaký menší forsík asi. Probehneme to. Ja si kúpim onú MP7. Inak potom update to UMPčko, to je úplne na hovno. To je strašné. No, ja, že si s tým hral, ale to sa si mi dá strieľať proste. Her, kúknu ten outside, ako. OK. Pekne. Nice. Trošku si to obchádzali tipci. Trošku jo, no. No. Já jenom vezmu asi už Kalach, oni tady už třetí kolo kupujou helmy, takže s tím mekem bych asi moc jako nezabil. To je hej. Pak nějakých 30 ve 4, to je fakt hezký jako. Tak to hej no. Jdem asi nalavo, nevím. Ne, je vonku. Hej. Minus 27 ve 2, pěkně, akáčko, pěkně. Počkej, je sem. Oh, nice. Okay. Za chvilku nevěděl, že skade pojede. Ale nevadí. Jim nevěděl, prostě koukal úplně nikam jinam. No. No, tu máš. Dík. A tak jako, tak pokud to pojede takto, tak to bude v pohodě. Jo, to by mohl být docela v klidu, no. Nevidím ani tu nikoho, ale ako veľmi sa mi tam nechce ísť. Sám. OK. Nice. Oh, tady je last. Yep. Dobre, plantnem. Pekne.
pohodka jako zatím. No. Zatím nějak extra jako těžký to není, no. Mhm. Jak tento wingman, to je většinou tak, že buď vyhráváš úplně, že čisto ty, alebo čisto nepriatelia. Mhm, jasný, no. Tady no. Je to takový, takový zvláštní. Hej, přesně. To zhodil ty, nebo jo, oni, jasný. Oni, tak oni. Vevnitř budu, asi venku zase nikdo. Jeden je vonku, sa mi zdá, že to zvonku ja. Hádzal. Za autom někde, alebo tam. Hodili jsem dva smoky. Tady taky nikdo, možná byl vevnitř. No je to možné. Možná tu kempia někde. Očividně, hej, dobré, jeden je vnutri. No, už ví o tebe, bacha. Pekne, nice. A jako, mně přijdou hrozně zmatení, oni prostě no. Vůbec nevědí. Tak většinou, keď jsem hrál ty hry, tak většinou nikdo nemal ještě rank, to je zajímavé. Jasný, no. U mě to většinou házelo začátku nějaký goldy, pak MGčka, MGčka, no. Aha. Pekně. Týpek. Genesis, jakože docela to tahá, neříkám nic. Hej, ťahá to smerom dole. Jo. Ale furt chodí na ten istý spot, to je, nechápem prostě. No, pekne. Ty kokos, já jsem se lekl. Já jsem ho tam neviděl, svičnu na knife a on zapomenul hned vedle mě a okej. Okay. Ale tak zomrel, no, aj tak zomrel prostě. Ale to jsem si pak jako hrozně lekl, já jsem se úplně ukliknul na tu hlavu jenom. On to proběhl podle mě zevnitř, nebo nějak úplně divně, halus. Nevím, teraz je jeden vnutri. Mhm. Minus. No ty kokos, tak to jsem čo dal za spray, ty vole. On tě tam volkoval po straně, ne jenom. No, no. Úplně prostě close a jen ahoj. No fajn, jako 0-8, pohodě. Dobrý. Celkom legit. A to vezmu tady. Tou druhou okay, cestou. Dobré. Noob's cheat. Aha. Hele, jeden je tam, druhý jsem neviděl. Jo, to si zapal. Aha. Je ve vnitř, no. OK. Aha, tak pohoda. Tak to bylo celkom easy, by som povedal. Jo, jako pohodka docela. No. Já jsem ho tam akorát nečekal, já jsem to obcházel celý a teď jen tam přijdu a on už tam na mě čeká. Jenom, že to byl ten only Genesis, nie? Ťa som dal. No, jo. Tak si dal aspoň jeden kill typek. Zrovna na mě. Dám ještě jednu, ne? Jasný. To bylo moc easy podle mě. Až moc, no, jako. No. Počkej, teda zase prehráme 0-9. Jo, nějak tak to asi bude, no. Lake je dobrá mapa, jako, akorát nevím, jak se budu, jako, nevím, hrál jsem jí člověče párkrát jenom, takže nevím, jak se budu orientovat vevnitř, ale myslím, že nebude problém. A to nějak dáme. Pokud to nebudou nějaký extra naskylený hráči, kteří tady tu hru hrajou, teda tady tu mapu hrajou prostě 24/7 a umí prostě úplně naspaměť, tak by to mohlo být v pohodě. Tady se mi bude hrát dobře s VIPem, možná pak koupím, jestli budeme vyhrávat, jo. Okay. Mám rád VIPo. Tam na mě střístí střechy, už mě nebaví jako. Budeme asi vnitřkem, ne teď? Hej, můžeme zkusit. Já bych je nefajtil úplně na tu dálku s tím lukem. Hej, jasné. Na dálku je to taky v pohodě, když člověk má aim, ale tohle je až moc velká dálka. No, tam musíš většinou kraučovat s tím. Ne, tak zkus plentnuť. Ty máš bombu, takže. Já? Aha. No, dobré, no. Nevidíme. Na střeše jeden. Aha. Aha. Mí dva v jednom, pěkně. Koko, to jsou hrozné ty zvuky, prostě nevíš, kde jdu. To ano. Nice. Okay. Počkej, doufám, že je někdo na streche. Oh, nice. Já jsem se opravdu hrozně lekl, on začal prostě, ty plentuješ a týpek najednou začne rozbíjet ty skla všude. Nalepo, napravo, a já co? Oni byli venku, no, tak to mě překvapilo. Tak já jdu tady s tou scoutou dozadu někam. Dobra, já jdem dnu. Ona se hodně na tu hele, tamhle, vidím. Jde ti tam na těch schůdkách jakoby dovnitř. Půjde nahoru. Druhý ho nevidím, nice. Saduje. Pěkně. Nice. Skauta nebyla potřeba. No, nekupovali nič, mali iba OSPčka. Mhm. Takže teraz asi kúpia dačo. Skákal tam jak Tarzan po střeše prostě. Ty parkourista, jo. Hej, hej. Asi sú vnútri niekde. Fúha, nevidím. Fú, no, tak to som nečakal. Jeden vnútri. S Glockem je tady bro. Ja si nemôžu switchnout. No. Tak ja som si nemiel vzít to. Tu scoutu jako, ok, kupuju kalach, jdem to rozjet jako. Pekne. Jde minus. Pekně. Koko jsem spravil, pekné salto dozadu. Čo ti vnuka? On střílel na toho svého, nebo nevím co dělal, on prostě šel tam k těm schodům někam.
skraučnul si tam a prostě střílel úplně random, nevím kam. Tak já jsem jako easy kill, why not. Dobre, no, jako dobré hry zatím máme. Jo, docela pohoda. Venku nikdo není. No. To tam budu volkovat pomalu. No já. Já zkusit zozadu. Aha. Ahoj. Ahoj. Ty budu asi hore někde. A, what? Počkej, počkej, počkej. Tak dobrý, no. Tak jako se mu to povedlo trošku. No, trošku, no. Dává riadne taktiky, ty. Dám dovnitř asi. Máme no. 30 vteřin. Hej. Tak ten ti dá riadne šlejho, ty vole. Hmm? S tým megom. Docela dobrý cinknutí, jako. Ty kokos. No pravím, prostě jsou čupiči. Kempia furt. Ale jako dobře tam týpek seděl. No, tak ten hej, jako nevím, o čem mu tam šlo, ale dobré. Tak i ten moment prostě zamýšlený, tam sedí, čeká hej. A najednou nikdo najde. Přesně. Asi se, počkaj. Kokos, oni hrají úplně jak autisti, však on prostě stojí na městě. Ty jsou úplně mimo, kámo. Tak já si jdu aspoň pentnout. No, dobré. Já si jdu pro něj, jako jsem ho nahitoval. Okej, okay. Jeden je v baráku. Aha, to snažil toho mýho, no. Mhm, mhm, sorry. Ne, a druhý je ono, druhý je vnútri, what the fuck. Tam. Tam hodím hajčko. No. Tak nehodím, dobrý. Má hlavu jsem ho tam viděl. No. Tak já jak říkám, že jo, tady tu mapu nemám úplně extra nahranou, tak jdu no. Jako opatrně, hej, protože hej, neznám hej. Ty spoty a ty si jen běžíš a tu. Tak jako čo mám robiť proti takým hráčom, chápeš, ktorí proste si čupnú niekde a kúkajú sa do dverí. Tak vieš, ako hraj proti takým. Jeden jde tam na ty schody. Tam na venku. Na no, aha, dobre, aha. No. Obi dva tam sú vnútri. Tady jeden, tady byl jeden. Tam kde je ten člen, tak tam boli. Vyjde mi, a nevím, jakože nejsem úplně z toho nadšenej. Ale to dáš prosím tě, však to jsou autisti čistý. Ale to snad ne. Timing. Já chtěl, já držel ten shift a schválně, abych tam neudělal hej, step hej, a hej. On vy... A to nesmíš prostě takto brejni, že to nejsou kokos klobaly. Jasný, no, a tak no. Takový nezvyk už, víš? Hej, hej, veď jasné, no. Taká opatrně, no, opatrně, no. Ale no buff. Hej, a to potom sa prostě naučíš proti takýmto hrať a pustíš si matchmaking a hráš proti globálom a hráš úplně jak retard. Jsem naučený na insta headshoty. Hele, běží tam jeden dovnitř, nahoře. Okej. Okay. Jsou nahoře oba. Hej, hej. Má hit. Okej. Okay. Počkej. No, jeden dobré. Minus, druhý je nahoře na těch schodech. Počkej, kde? A! Ah, on je na střeši, on vylez z toho okna nahoře. Aha, aha. Počkej. What the fuck? To si robíš randu. Tak to jsem se jim jakože randomně kukol, že si tam náhodou nebude a byl tam. Ale on nějak nereagoval, on to prostě no. Seděl. Jdu spodem. Okay. Jeden vonku. Hm, dobré, tady, tady. Bomba je vonku. Kde? Dole? Či tady, kde? Venku, venku. Aha. Pekne. Jakože obcházel ten baráček, no. Mhm. Jsem slyšel tam někde stepovat, takže beru M-ku, why not? Okej. Okay. P90, jako. Mhm. Tak oni hrajou většinou iba s takými, no, tak čo mám spravit, no? Jasný, tak radšej P90 ako MP7, no. Jako oni na tebe, lepšie. Tak ty na ně. Hej, hej, presne. Hm. Minus 89 má, dostal hlavu. Okej. Okay. Nehoře, že cez ty okna nič nevidíš prostě. Jasné. To mi nějaký vadilo, koukat dovnitř nejde. No, no. Dub dub. Mhm, asi tak. Oho, aha. Aha. Aha, no. Druhý jde. Podle mě venku. Může byť, alebo sa tu niekde schovala typek. Neviem, nemám jo, čas. Jo, na záchode. Bude tady za okno. Počkaj, aha, tak čo, no. Výborné, no. Tak, tak. Ide mu to stopy na ty. Pekne, pekne. No, dobrá hra. Tak sme si zastrelovali, no. Jasné, pohoda. Sklepu novej počítač a... A kedy to asi budeš mať? Jakým... Hele, ešte neviem, kámo. To ještě jako nevím, jestli mi úplně stačí 600 euro, co myslíš? No, nevím, no.
Tak ako tie lepšie grafiky sa pohybujú okolo 600 eur a to sú iba grafiky, no. A tak ja si myslím, že 4 GB by ti stačila podľa mňa. Jo, mne do toho by utáhla Shadowplay, že jo. No. To je nemusíš všechno, dávať nejaké, no, tam nemusíš dávať nejaké extra dobré komponenty zase. Nepotřebuji mít 5 milion FPS, že? No, veď prečo. No okej, okay, tak díky za hry teda. A zase taky na blue sa dáme niekedy. Jo, mne sa. Tak sa maj zatiaľ, čau. Čus, čus. No a ďakujem samozrejme aj vám, že ste si pozreli toto video, dúfam, že sa vám páčilo. Pokiaľ áno, isto odtiaľ, ako ma to dosť poteší a myslím, že to poteší aj toto typka Rasmusa. Inak pokiaľ nepoznáte, tak jeho kanál máte v deskripcii, tak kľudne si ho môžete pozrieť, podľa mňa točí fakt celkom zaujímavé videá, dosť podobné tým mojim. Takže kľudne si ho môžete pozrieť, ako ste videli, je to fajn typek. Schválne dajte vedieť do komentárov, či by ste chceli vidieť aj ďalšie časti Wingmanov práve tuto s Rasmusom. Podľa mňa nám to šlo celkom pohode, samozrejme tí protihráči neboli zase až taký dobrí, ale šlo nám to fajn. Takže pokiaľ áno, isto to napíšte do komentárov a ja vám za to bude veľmi vďačný. No a to je bolo na toto video všetko, takže ja dúfam, že sa uvidíme aj pri ďalšom, či už takomto alebo nejakom inakšom. Moje meno je Tomty a ja sa s vami zatiaľ lúčim. Čaute.